All ready. Ready all. The Czech Republic, Germany and Slovakia. A je odstartováno. Česká republika, Martin Kouka, Andy Kerstenberger a Andrej Segeč už běží nahoru. A Martin Kouka, takže to je jako starý lišák, ze stadionu, ale už si hledá tu správnou stopu a směřuje se krát nahoru, aby už na solidnější pozici končil. V Nordixu, v Davosu před pár lety, kde zvítězil takzvaném skikrosu na výškách. Takže toho jen tak se mi nedostanete na výškách. No je to, promiň, Aleši, prosím. Tak a já tady vidím číslo 3, 2, 1, tohle je pořadí průběžné. Slovensko, Německo, Česká republika. Martin Koukal zatím na posledním, protože je na třetím místě v tomto hitu, ale uvidíme, jak se dalece propracuje a budeme mu samozřejmě držet palce i díky vaší pomoci. Předávka je jednoduchá, stačí do teď na jakoukoliv část těla a vypouzí vytvění první pozice pro Slovensko. Pro nás je podstatné, že Daniel Páka ten pohodně drží kontakt a dá se očekávat, že mě dá na špici a to se také stává. Německá dvojice tuto chvíli první muziku z první figury. Slovensko, Česká republika, ale tady nevidět, ale že sprint to je dopravdy disciplína jedna z nejtechničtějších, ale především nejnebezpečnějších. Představte si, že by jeden z borců přišel o hůlku, tím pádem vlastně pro něj závod končí, ne že bych toto chtěl přivolávat. A pojďte pořádně poprudit na poskusí naše reprezentaci. Martin Kouka je tady a Daniel Vátra neočeká sebe, či jsou pozici. Německo, Slovensko, Česká republika, ale ještě to není úplný konec. Ne, Daniel Váka už jeho podání několikátý pokus o změnu pozadí. Na prvním místě přidávají Němci, druzí jsou Slováci a třetí. Takže tady je finish. Jeden. Ende. Víte. Takže Němci jako první boj o druhé místo. Podle mého názoru vysílám pro Slovensko. Česká